My jsme chtěli je přinést nějaké bydlení pro ty lidi, aby bydleli ve městě, aby nešli za tu Prahu. Aby měli to, co hledají prostě za městem, aby to měli vevnitř. Protože myslím, že to je pro život města nejdůležitější. Lidi bydlejí ve městě, tím pádem tam mají i žít, prostě jezdit na kole a tak. Forma toho sjednoceného celku je výhodná v tom, že my máme vlastně celý ten dvůr o patro výš než je ulice. Takže máme sklidněnou plochu, do které veřejnost vlastně nevidí, ani tam jakoby nemůže, pro vnitřní dvůr, pro ty obyvatele. Takže to je ta kompaktní podnož, která sjednocuje ty čtyři bloky. A pro mě jsou to potom už na tom postavené tři věže, kde ta jedna prostě má dvě sekce schodišťový a ty každá po jedný. Budová zástavba a takový volný prostranství plno zeleně, ale všechno patří všem, je špatně. I tak si myslím, že původní, prostě klasicistní bloková zástavba je taky špatně. Všechno to má nějaký jakoby nešvary, který není potřeba podporovat a myslím, že to právě to promixování i ty formy, kterou bych rád v tím čtyřblokem chtěl říct, že prostě dům je zpevněný podnoží, ale vyrůstají z toho tři věže. Takže by to mohla být cesta, jak v tom městě jakoby se chovat k těm ostatním domům jakoby slušně v tom, že tu formu jejich nezesměšňuju, ale jakoby akceptuju, ale naplním ji novým obsahem, když bych to tak jako parafrázoval. Jsme v širším centru. Důležité bylo, že tady byly pozůstatky továren, jakoby původní jako industriální výstavby a my to prostředí jakoby zkompaktujeme. To znamená, že místo výroby, která tady už jako dávno nemá co dělat, tak se staví pro lidi, protože si myslím, že lidi mají bydlet ve městech a za městem je rekreace, příroda, ne, že se má Praha rozrůstat prostě do stran a stavit jakoby úplně nesmyslně domečky, kde ta unifikace je úplně totožná jako paneláky, tak to všichni víme, takže proto si myslím zahušťovat, všechny ty brownfieldy pohltit jako novou výstavu, která má přinést do toho prostředí nový impuls. My jsme chtěli, aby ten čtyřblok tady fungoval jako taková zelená oáza. Každý byt v tomhle projektu je jiný. Tady není jeden stejný. Jelikož jsme dostali z parcelu, která navazuje tady na blokovou zástavbu, je to blok, měli jsme čtyři rohy, vyšly nám čtyři schodiště, z toho se jakoby ujmul ten název čtyřblok česky. A už to šlo ruku v ruce s tím, že jsme udělali i čtyři barvy, čtyři vchody, i pro tu orientaci, jelikož je to 210 bytů, tak je to moloch. To znamená, že v ty garáži, aby se nestratil, tak máte i tu barvu, vám pomáhá v orientaci a zároveň je to výtvarný prvek, který jde celým těm společnýma částma domu. No a pak tam je i ta konstrukce, že jsme na skvál nechali ty hmoty vystečeny, ten materiál, na který to celý stojí, je to prostě betonový, tak ten beton je jak v společných prostorech, tak prostě na balkónech přiznaný. V podstatě jakoby beton je úplně ideální materiál, protože on nemá žádnou formu. Tu formu my mu dáváme. Takže mě na tom fascinuje to, že vlastně tím bedněním, jaký vy vytvoříte, tak vytváříte teprve tu konkrétní věc. Ten materiál toho betonu je váš vlastně pomocník. To je samozřejmě jakoby hodně racionální jako úvaha, že tohle se to dělá nejlíp, je to jakoby nejlevnější a má to tu pevnost a tu tenkost, kterou potřebujeme, takže to je neoddiskutovatelný, ale obnažit ten beton, nechat ho přiznit, je samozřejmě jako zásadní, výtvarný a jako brutální prvek, který přispívá tomu odkazu na tu utilitární architekturu továren, kde prostě se nedá nic navíc, protože to tam je zbytečný a není důvod do toho investovat, protože to vlastně je továrna.
Všechno to je takový vrstvení. Zásadně je, myslím, ta struktura, která dělá ty drůzy, jsou to takové krabičky, které na sebe navazují a tak různě po ty fasádě různý ty arkýře běží, celá ta hmota graduje. Tak proto v tom bloku máme ty prostupy za prvý, aby tam šlo světlo, aby šel vzduch, aby byl i ten pocit na tom nádvoří, že jste jakoby součástí toho prostředí, že nejste odříznutý od světa. Ale zároveň jsme chtěli i do té stavby dát jakoby prvky, ty továrny, aby ten odkaz toho brownfieldu v tom byl. My nemůžete dát lidem, co chtějí, protože to je ryze populistický. Vy musíte dát něco, co si myslíte, že je dobrý. A ono to dobrý jako je tak jako neuchopitelný, nevysvětlitelný, ale máme jakoby za úkol, si myslím, že si nás jako společnost proto vychovala, zaplatila školu a tak dál, že máme v tom oboru dělat práci za ně. To znamená, oni nad tím nemají přemýšlet, jak to má být. Oni se tomu přizpůsobí, já taky nepřemýšlím na tom, jestli ta spojka v tom autě má být zapojená tak nebo tak. Prostě věřím tomu, že ty konstruktéři dospěli v nějakém fázi, že tohle je nejlepší spojka do auta. Tak já zase bych byl rád, kdyby oni věřili mně, že to má vypadat takhle. Taková jako služba, bych to řekl.